Rád bych vám představil hezký dvoupokojový byt ve vyhledávané lokalitě pod Harfou na Praze 9. Byt se nachází v domě z roku 2008 a jeho plocha je 57 metrů čtverečních. Je krásně světlý a dostatek světla v obou pokojích opticky zvětšuje obě místnosti. K bytu náleží lodžie o velikosti 4 metry čtvereční a vnitřní garážové stání. Původní dispozice bytu byla 2+KK, nicméně majitel pokoj a kuchyňský kout rozdělil sádrokartonovou příčkou a nová dispozice je tak 2+1. Nesporným benefitem je komora v bytě o ploše 1,6 metrů čtverečních. Za zmínku stojí i skutečnost, že dům má dva vchody a jeden z nich je na patře, kde je byt, a vy tak vycházíte přímo do ulice, do klidové zóny. Obrovskou výhodou této lokality je občanská vybavenost a dopravní dostupnost. Pouhých pár desítek metrů od bytu je supermarket, kavárna, restaurace či vinotéka. Rovněž je zde několik dětských hřišť, lezecká stěna, případně hřiště na fotbal či basketbal. Z hlediska dopravní dostupnosti jste během pár chvil na zastávce tramvaje, která vás doveze na nejbližší metro, a následně jste za chvíli v centru města. A nemohu opomenout, že celý areál je hlídaný. Myslím si, že v Praze není příliš mnoho lokalit, kde je v blízkosti park, kde můžete aktivně či pasivně odpočívat a zároveň, pokud rádi jezdíte na kole, využijete v blízkosti cyklostezku, po které v pohodě dojedete do centra nebo na druhý konec Prahy. Zaujala vás tato nemovitost? Zavolejte mi a rád vám zajistím její prohlídku. Těším se na setkání s vámi, Milan Šámal.